Náš domov by se dal rozdělit na takové dvě hlavní velké skupiny. Ta první je péče o naše klienty a ta druhá jsou samozřejmě ten tým mých spolupracovníků. Kladu velký důraz na kvalitu komunikace. Primárně jsme zřízeni k tomu, aby jsme se starali a pečovali o lidi. To znamená, spokojený pracovník a dobré řízení pro mě znamená opravdu spokojený klient. Vybudovali jsme terapeutickou zahrádku za domovem, zmodernizovali jsme řadu provozů, vybudovali jsme třeba nový chladírenský zařízení. Momentálně se snažíme o přechod na úplně nový informační systém. Postupnou digitalizací chceme dopracovat se k tomu, že ta práce prostě pro ten personál bude efektivnější a bude kvalitnější. Jsem muzikant, bigbeaták, takže muzika je druhý můj život a hrozně rád sportuju, takže se snažím vyventilovat ty věci běháním a ježděním na kole.